Se, že zbytek uznáte. Jo, párkrát. Ale fakt jen párkrát jsme ten origin story již viděli. Když MJ líbá Petra, je to ona, kdo je vzhůru nohama. Každopádně její účest si to nemyslí, jelikož popírá gravitační zákony. Film vlastní studio Sony, takže si nasrali svoje produkty všude, kam to jen šlo. Na okamžik můžeme zahlednout, jak je zelené autíčkou prostřed textury dveří. Co? Čekali jste snad, že v tomto videu poukážu na reálné chyby? Tak to jste mimo, protože tenhle film je Masterpiece. Obzvláště po tom, co jsem nedávno byl v kině na Across e the Spider-Verse. Tak hledat v tomhle chybě hřích sám o sobě. Čímž mohu navázat zde, protože tenhle požární hydrant si mizí a objevuje na scénu zrovna podle toho, jak se mu to hodí. Zdroje blízké spider tvrdí, že to už víš. <laughs> za prvé, kdo má na ulici televizi, a to navíc s puštěným zvukem. Za druhé, jak to může Miles i jeho otec slyšet do auta, když okénka nemají stažené? Ne, tě, přijdej, tyhle lidi a co máš za problém? Vždyť se sakra vezeš v policijním autě. Autě. Je tolik který má to nyní můžeš zahrát, aby si byl za to nejvíc kultýpka cool na škole. Koukej, říct mám tě rád. Jeho otec tohle dělá jen z důvodu, že ho má skutečně rád. Avšak je to neskutečně trapné a jen to pohřbil Mayslové reputaci ještě vůbec předtím, než začal jeho první den ve škole. Potrženo sečteno, nevyplatilo se to. Cože, jak se to dozvěděli všichni takhle rychle, obzvláště ti lidé zde uvnitř, doslá se tohle vše odehrá pět vteřin zpátky, a to venku před školou. Pan se tmou. Zase pozdě. Na to, že je ve škole první týden, tak si kantoři až moc dobře pamatují jeho jméno. A za zmínku také stojí samotná prezentace v pozadí, jelikož text Alchemax a popis paní doktorky Olivie mizí a následně se zase objevuje. Díky tomu, že na film nikdo z nás v tuhle chvíli nekouká poprvé, tak všichni víme, že tohle je Gwen Stacy a že je z jiného alternativního světa. Otázka teda zní, jak se do prdele dostala do této třídy. Je to velmi prestižní škola a pochybuji, že ji tam pustili jen tak. Když si upsaní své eseje nervózně tluče propiskou, tak ji má jednou mezi palcem a ukazováčkem, ale po druhé ji má mezi ukazováčkem a prostředníčkem. Toho sousedi musí přímo milovat. V životě jsem neslyšel horší radu, a to zrovna nejsem Casanova, aby bylo jasno. To poslední, co chceš při tajné vloupačce na soukromý pozemek, je takhle jednoduše na sebe upoutávat pozornost. Ok, reprák, já to vzdávám. Proč má ten pavouk pod jeho oblečením tolik místa, a kdo by tohle necítil? V životě jsem neviděl pomalejší reakci na pavouka, který se vám z ničeho nic objeví na ruce. Stejně jako každý jiný Peter Parker, tak i Miles po kousnutí od neznámého pavouka neskouší vyhledat odbornou pomoc. Do prdele, ten pavouk svítí a s ním to ani nehlo. Evidentně ze mě jen mluví moje arachnofobická část a takové chování je v normě. Jaký vůl používá přídavný monitor tím stylem, že si ho dá za obrazovku notebooku? No očividně tenhle. Jak ve... A... A... Proč mu zkrátka neřekneš tvé pravé jméno? Co by to ovlivnilo? Jsem z Afriky z Jižní Afriky. Jo, protože ty určitě vypadáš jako někdo z Jižní Afriky. A proč to nikomu jinému nepřijde divné, jak Milesovi lepili ruce? Chápu, že jí to je jedno, ona to moc dobře ví. Ale co všichni ostatní, co tomu byli svědci? A poté, jak ven vyholil hlavu, můžeme vidět, jak má Miles stále její vlasy na ruce. Ty však ale zmizí. Jakmile ho začne nahánět se kuryťák. A když už je řeč o něm, tak ten musí mít asi kouzelné dveře, jelikož jeho cedulka security v jedné scéně na dveřích chybí. Když omylem zapne má Snowdwook s vánoční písničko od Spideyho, tak se displej sám od sebe otočí o 180 stupňů směrem ke dveřím. To mi chcete nakecat, že Gwen je ta jediná, co tohle vidí? Určitě filme. Určitě. Vždyť dole můžeme vidět spousty světků. A pokud všichni nejsou zrovna Dragunov, tak by měli spozorovat má i pouhým periferním viděním. Jaká to náhoda? Poté, jak Miles dopadne na zem, jeho kravata mění pozici. Jednou jí má doleva, jednou zase doprava. Jo, jo. Origin Spider-Mana má být sice vždy na stejný princip, ale nestažte se mi nakecat, že se odehraje úplně stejně jedna ku jedné. Nudný, jak normální ten pavouk Nyní přichází velký spoiler k filmu Spider-Man Across the Spider-Verse. Takže pokud jste ho ještě neviděli, doporučuji přeskočit hřích. Pokud byl v tuhle chvíli narušen Milesov kanon, jak je možné, že se jeho svět nezačal rozpadat, stejně jako tomu bylo u indického Spider-Mana. Teoreticky, film se z toho stále může vylízat, pokud tohle vše je nakonec Mausov kanon a jako jediný musí zvládnout zachránit svého kapitána, protože ve filmu jsme na okamžik mohli vidět přezvěst jeho budoucnosti od Fleka, ve kterém byla znázorněna smrt jeho otce, ale také i všech Spider-Manů. Takže možná změna jeho kanonu je jeho kanon a tím tak všechny zachrání. Ale to už za mě začíná být trochu moc komplikované a jak to nakonec tvůrci vymysleli, si musíme počkat do příštího roku. Celkem se divím, že má z té bundy nevypadnul. Víš, že máš rozvázaný boty? Tak na tohle mám řešení. Střih, protože v dalším záběru je máš zavázané. Všichni tohle přežijí. Tedy až na něho. Ten má smůlu. Připravte to k dalšímu spuštění, co nejdřív to do prdele jak. Ten přístroj vybouchnul absolutně dohoven. To už jde lépe postavit nový. Vypnout tu baterku by pomohlo. Neříkám, že ne. Já vím. Stejně má Prowler noční vidění a najít tak má se pro něj není problém. Ale tak co? Kdo mě zastaví, dá tomu hřích. Co? Ha? Kdo parkuje svá auta jen tak v jízdním pruhu? Neříkám, kdyby to byl jeden z takový se vždy najde. Ale zde takto parkuje celá ulice. Profesionální asasin nedokáže dohonit puberťáka se schopnostmi pavouka. Tak vážně. Superhrdina Spider-Man zemřel na následky zranění. Koukám, že věta zbav se těla. Znamená v tomto filmu odnesl někam, kde ho najdou novináři. Ze všech míst, kde ty komiksy mohl číst, si vybral zrovna temnou uličku. Má z tohle přežil. Pokud pohřbili Spidermana na veřejném hřbitově, tak by zde bylo rozhodně plno 24-7. Protože umřel tak, já nevím, včera? Zároveň. Pokud je tohle veřejný hřbitov a on byl hrdina celého města, tak na New York je to k*** málo květin. Proč se za ním tak plíží? Neříkejte mi, že nečekal, že se poleká, obzvláště když po něm jde lovec odměny. Když Pítra vcucává jeho portál, tak se počet pizza kousků mění. Mezi tím, co Petr vysvětluje, jak funguje mnoho vesmír, si můžeme povšimnout, že pití mal se vždy zmizí, ale následně se zase objeví. Nebudu, Zrovna jsem burger. To právě rozebírají jeho tajnou identitu v buse, kde slyší všichni všechno. Jo, náš Spiderman sice umřel, ale to na tom nic nemění. Tak fajn, máš trochu špeky z dimenzionálního posunu no, jasně. Film se dělá často srandu z toho, jak tlustý Peter je, ale já vám nevím. Je se ta celkem ve formě, tedy do doby, než tvůrci opět potřebují udělat haha vtipek s tím, jak přibral a přidají mu tak pivní pupek. Jak se sakra Kingpin vešel do toho auta. Nemůžu jen tak sedět a nechat umřít dalšího Spidermana. I jako i jak, že ho nenecháš zemřít? První spajdy zařval jen kvůli tobě, jelikož se tě snažil zachránit. Tím, že se mu tady budeš jen plést, ovlivňuješ další život. Peter zadává heslo do počítače celých sedm vteřin, ale ani tak ho nestihl napsat celé. Mezitím, co Olivia to stihla za pouhé tři vteřiny. Nikdo z těchto postav nemá periferní vidění. <tějí> Nikdo tohle neslyší přes skleněnou zeď. Pamatuj si tohle heslo. To heslo se ani trochu neshoduje s tím, co tam před chvílí psala. Koukám se s tím, že ti právě sundala masku, nemáš absolutní problém. Vypadá to, že někdo v tomhle trůfnu Megvajra. Haha, Vím, že tohle má být jen gag, ale vážně má někdo z vědců takový bordel na ploše, že by to bylo strašně nepraktický. Ještě, že začne problikát zrovna v tu dobu, kdy se o tom mluví. Ještě, že měl tu ruku připoutanou směrem k východovému tlačítku a mohl tak Marsovi otevřít ty dveře. v téhle dimenzi moc dlouho, tvé tělo se rozpadne. A zajímavé, že ten pauk se nerozpadnul, ačkoliv už musí být v této dimenzi delší dobu. Kdyby si neplýtval jídlem a ten bagel radši snědl, o by se ti ulehčilo v budoucnu. Kámo, to mi věř. Když se máš učí houpat na sítích, na zemi můžeme vidět sníh, a na stromech je stále listí. Tak je podzim nebo zima filme. Na té jedné paučině letí celkem dlouho, ne? Tohle porušuje zákony fyziky v animáku. Nevím, jaký význam tohle mělo, jelikož Tombstone má doslova kůži jako kámen a pochybuji, že ho to nějak bolí, nebo že by mu to vůbec zabránilo ve střelbě. Doslova na tebe stále míří. Vláknu, pustíš a znovu k čemu je věta dvojitým zmačknutím vlákno pustíš? Za prvé, řekl si mu to až poté, co už jednu pavučinu pustil. A za druhé, podle animace to nevypadá, že by ještě něco mačkal dvakrát. Po vystřelení si těj i hned uchopí do ruky. To... Vítrovi zmizela pavučina ze zad, pomocí kterého Gwen přitáhla k sobě. Poprvé se vchodové dveře otvírají směrem ven, ale jakmile za pět minut přijde Olivie, tak se otevírají dovnitř. Jakoby, jo, Pospícháte, ale vykopávat si dveře u sebe doma, to už je trochu přes čáru, ne? Vente si, že tenhle Spider má tolik úžasných obleků, ale nikdy nenosil jiný než ten jeho původní. Tak čemu je ve finále má? Kul cool kápě. Ale kamže zmizelo to sklo přesně? Pokud jsou je ostatní celou dobu dole, proč se jejich Spidey sense rozezní až nyní? Jak jste se sem dostali? Jak asi vole. Stejně jako ty. Co je tohle za blbej dotaz? Spider-Ham problikává na jiném obleku, jakmile se změní úhel kamery. Útok, proč mu nefungoval Spider Sense? Na takové podněty by měl reagovat, nebo ne? Dokážeš si tě vytvořit profil na seznam? Fuj, Stradaman se z tebe otáčí v hrobě, že se nestydíš. Jo. Yeah. Pojďme ho všichni odsoudit po té, co je Spider-Manem tak 12 hodin. To, že se Miles dokáže zneviditelnit, ještě beru. Je to jeho super schopnost, ale jak je do prdele možné, že s ním zmizí i to jeho oblečení, které koupil u větví za 5 dolarů. Po druhé, zas a znovu. Jak je možné, že Prowler nedokáže chytit takového amatéra? Miles a Gwen si mezi střihem v tomto záběru vyměnili své pozice. Miles byl nejdříve po pravém boku Petra, ale poté po levém boku. Ještě, že i všichni padouši dali čas na transformaci a nikdo po ní dříve nešel. Teta May vyprovodí pomocí své baseball pálky Tombstone na ven, ten je ale v dalším záběru opět v domě. Na to, jak levný kostým na Halloween má Miles, tak vydrží celkem dost, že? Není nic lepšího než vražda uprostřed ulice za bílého dne, protože v tuto dobu určitě široko daleko svědci být nemohou. Zároveň se mi líbí, jak kreativní byli tvůrci s jeho origin story, protože páni, zabít mu stýčka, to jsem snad ještě neviděl. A jaký amatér tento Prowler je? komiksech má svůj oblek neprůstřelný, ale zde nikoli. Až přijde Genki do jeho pokoje, bude pěkně čumět, jak mu jeho spolubydlící zrujnoval. A nebo taky ne, protože mu to je až podezřele moc u Má cenu si tu masku vůbec nandávat, vždyť už si vylezl z toho bytu a všichni tě mohli vidět, nehledě na to, že na svoji tajnou identitu sereš celý film. Milesi, vidím, jak se tam hýbe tvůj stín. Vždyť ten stín absolutně nedává smysl. Kde se tam vůbec vzal? Že ti to ale trvalo. To ti to trvalo, kliše. Tahle scéna je hustá. Ale hej, na tohle vše nemá čas, než došel k tetě Než si udělal kostým, než vyšel na budovu. A tedy, a tedy. Tohle dobou by zbytek tým už měl mít dávno hotovo a je po něm. Tahle pavučina by ho rozhodně nestihla zachránit. A celkem mě zajímá, jak dokáže chodit po tom skle, když má na nohou Jordany. Pochybuji, že ty chloupky, které drží pavouky na zdech, teď mám na mysli přesně ty, které jsme mohli vidět u Maguirea, by prošly skrze boty. Buď by rozhodně nebyl rychlejší než létání na pavučinách. Tak snadný to být nemůže. Tak teda může. No, ale nemělo by, vždyť jsou ty kostýmy naprosto odlišné od kostýmů Pinglů. No ty král. Oni to stihli opravit za pouhé dva dny. Není šance, že by někdo přehlédnul čtyři Spidermany na stropě a robota k tomu. Vždyť ty stropy nejsou ani tak vysoké. Tím, že vytrhává věci z toho urychlovače, není čiho tím náhodou, protože ona by tohle měla vědět, ne? A pochybuji, že tam jsou tyto součástky jen tak. Kam vůbec zmizí veškeré předměty, které v urychlovač? Padej snad do jiné reality? Protože jestli ano, tak to musí narušovat čas i prostor. Nebo ne? Dík. To jsem si spíchnul sám. Doslova si ho jen přestříkal na černou barvu. A tuhle divnou kostku si beru sebou. Cože? A tohle jako nikomu nevadí? Proč si vůbec může brát něco, co absolutně do jeho dimenze nesedí? Kingpin je takové zlatíčko, že si je nechá v klidu vše mezi sebou vypovídat, než se rozhodne po Milesovi jít. Evidentně jsou všichni úplně v pohodě s tím, že v této budově nikdo nepřežil. Tak jo, Malesi. Mal je hezké, že se vykašlal na telefon a přišel ho radši doopravdy obejmout, ale z perspektivy jeho otce se na něj jeho syn jen vysral, když mu típnul telefon. Zdá se mi to, nebo žere vepřový hot dog? Ehm, ne? Při té scéně v busu jste ještě nebyli kámoši. Pouze jste se poznávali. Pochybuji, že jste si v tu dobu udělali takovouhle fotku. Číslo 587 na policejním autě po změně záběru zmizí. Pokud si video dokoukal až sem, tak se ti nejspíše líbilo. Za co jsme rádi. Navíc bychom byli i vděční za to, kdyby nám věnoval 3 vteřiny času a kliknul na Tlačítko odběru. Za podporu ve formě členství a díka bychom se také nezlobili. Nebo můžeš aspoň zanechat like a krásný komentář. A nezapomeň dát i follow na našem Instagramu, kde můžeš dostat různé pohledy do zákulisí nebo odpovídat na filmové kvízy. Budeme se na tebe těšit i příště. Zbav se těla.